Všichni zde pak pryč, všichni za pásku. A dám kvůli, tam taky nemůžete, jo? Thank you.
Máme zde výsledky, přejdeme k vyhlašování. Na 14. místě s časem 27 minut se umístila Kristýna Houfová. Kristýna Houfová. Taky máme. Kristýnko, blahopřeju. Blahopřeju, super. A děkuji blahopřeju. Tady máš diplomek. Tady na skory si jedomejte, Mášu. A pojď tady na fotečku. 13. místo, čas 24.19, obsadila Emička Sixtová. Gratulujeme. 12. místo, čas 23.03, Adelka Kleplová. Ale 11. místo, čas 19.15, Tereska Houfová. Aduš, aduš! Jestem! Gratuluju. 10. místo, čas 18.20, David Hiršál. Deváté místo, čas 17.58, Tonda Pechán. Osmé místo, čas 16.44, Pepa Pechár. Sedmé místo, čas 16.07, pardon, 16.40, Adámek Novák. Hendu, nemáme městí. Šesté místo, čas 16.07, Filip Novotný. Páté místo, borec hokej klubu 16.01, Venda Krejčí. Prvé místo, konkurenční klub Zelení mužici, čas 15.30, Honza Hladík. Máme zde bednu. Tak dáváme zde bednu. Opět borec hokej klubu, čas 14.10, Tomáš Jano. Druhé místo, opět borec hokej klubu, čas 14.00, Nára Beneš. A první místo nám vypouk fotbalista Rebeská Cizlina Pepa Vajlí. Se s časem 33.02 umístila Áďa Čoufková. Tak jdu si dohodit domů.
Sedmé místo, čas 31.02, Vanda Vodráčková. Šesté místo, Lišice tým, čas 30.42, Kára Vlášková. Páté místo, čas 29.06, Karolína Novotná. Já jsem za 29.06. Čtvrté místo, Kuba Bauríš. Doufám, že přijedeš za rukou se. Máme zde bednu. Třetí místo, 26.57, Borec Nerebeská Cidlina, Kuba Obořil. Druhé místo pokutuje do Hlušic, čas 26.48, Vojta Kohoun. První místo Velký bojovník, čas 26.27, opět Borec Hlušic, Matěj Kucha. Focení, pořádně. Tak, poprosím závěrečné foto. A ještě jedno bude velký potlesk. Thank you.